Čau a vidíte u dalšího videa a dneska to bude speciální video z dvou důvodů, protože první je, že natáčím v lepší kvalitě, takže doufám, že se vám to tady v té lepší kvalitě bude líbit. A dneska to bude unboxing, nebudu vám tady ukazovat, tady jsou z druhé strany takové osobní informace, tady toho balíku a já vám jen řeknu, že v tom bude CDčko, ale jaké to vám neřeknu, takže já si tady takhle vezmu nůžky. Se tady posunu a jdem to rozšmiknout, vy možná podle tvaru už víte a u mě je to jakoby celkem jako typické, že co by tam asi jiného bylo, že? Tak, ale proč to točím, protože je to taková vzácnost, jo? To no teď jsem to prozradil, je tam CDčko, jo? Já už jsem vám teda o něm povídal, v jednom videu, ale to jsem ještě nevydal a tady to video bych chtěl vydat ještě před tím videem. Já mám teď přetočený spoustu videí, takže teďka tenhle týden tak budu vydávat jen ty předtočený. Tak mají to teda betelně zabalený, když je to teda ta vzácnost, aby se to nepoškodilo, bylo to drahý jak něco. Tak, to ani těma nůžkama nejde pomale už ani. Tak. Tak. Sakra, ono to fakt nejde ani těma nůžkama. To je blbý. No nechci úplně jako roztrhat. Ale má to tady prostě betelně zavázaný, jo. Ten kdo to zavazoval, nebo teda ten, kdo to balil, tak ten to má teda betelně udělaný. Tak. No tak. To prostě nejde přes tady ten okraj ohnout, aby to... Já si musím vzít lidi nůž, takže hned jsem zpátky. Tak, už tady jsem s nožem, doufám, že se teda neříznu, takže jdem to nějak zkusit tady říznout. A nevím, jestli je to dobrý nápad. Vlastně si teda to nepomohlo. Už to jde přes to strhnout. Já už to tam vidím, lidi. Já už tam vidím ten popisek, ten seznam písniček, co je na boku. Tady to můžete... Nevím, jestli to tam půjde vidět. Tohle nechci ukazovat. To jsou osobní informace. Ale tady je to sice opačně, ale kdybych to otočil, tak by tam byly vidět ty osobní informace. Já to asi... Ale nechci, aby to tam bylo vidět. Takže počkejte, já to stopnu, až to budu mít otevřený, tak se vám ozvu, aby to tam nebylo vidět. Tak jo, lidi, mám to teda rozbalený. Doufám, že na tom videu to tam nebylo vidět, když tak to vycenzuruju. A tady teda ještě lepící páska, ale já na to kašlu, protože to jde takhle hezky vytáhnout. A už to máme tady, dámy a pánové. A je to... Korn Untitled Deluxe Limited Edition with Bonus Track and DVD. Já se tak těším, lidi. Tohle je pro mě, jste jsem asi zvláštní člověk, ale pro mě je to nejlepší album od skupiny Korn. A ano, jsem možná trošku divný člověk, ale je to opravdu tak. Takže já to tady zkusím trošku. Tak, nechci to úplně poškodit, protože říkám, že to je vzácnost. V Česku to má strašně málo lidí a bylo vyrobených, myslím, ale jenom 1000 kusů. Nevím, jestli víc, ale... A jo, tady je tohleto. Aha, tak to jsem mohl rovnou udělat. Tady je zase taková ta... Takový ten proužeček, za který vezmete a ono se to odlepí, ale to už je teď jedno. Tak. Takže tady to máme, dámy a pánové. To je úplně nádherný, já to takhle dám trošku výš. A tak, to posunu se tady. Takhle nějak. Takhle. Tak. A máme to takhle, úplně to je nádherný. Samozřejmě tady je Parental Advisory, ale to nevadí. 3, 2, 1. Nejde to. 3, 2, 1. Jdem to otevřít. Ho, ho, ho.
Dámy a pánové, tady tohleto je knížečka, kde jsou texty. Ano, jsou tam texty. Je to takový jakýsi naplácaný, nejde to ani pořádně přečíst. Já to nepřečtu prostě. A tohleto, to je, dámy a pánové, to, po čem všichni touží. Všichni to chcou mít. A je to, prosím vás, plakát, já vám ho ukážu. Tohle je plakát z CDčka, jo. Tohle je předek, ten je na výšku. A na šířku, tak to je tohle, to je to úplně krásný. A my pokračujeme. Pokračujeme tady s tímhletím. Tak, zadálíme si to. A už nám to padá, tak. Tak. Tady máme obrázek, na kterém je Munky. Tak. Potom tady je další obrázek, na kterém je Fieldy. A Jonathan. Tady je poslední obrázek s Jonathanem. Já nevím, jestli to tady můžu jako říkat, ale asi to řeknu. Brian Welch, tady z této kapely, tak je soused kamarádů mého kamaráda. Takže... Tak, no, jak jste už asi pochopili, tak ti kamarádi toho mého kamaráda, tak bydlí v Americe. Tady. Ježiš, proč se to tak těžko vytahuje? Tady to nevím, jestli je CD nebo DVD. Protože tady je i CD, i DVD, ale toto bude podle mě CD a toto, ano, bonus DVD. Takže tohleto je DVDčko a to teda... Teda vypadá takhle. Takhle na směru. Tak tohle je DVDčko. A do prčic, proč to padá. Tohle je DVDčko. Super, to si pustím. Na to se jako moc těším. Tam je totiž, tady to je napsaný, tam je totiž Exclusive, dáme to tady napsané tím hnusným písmem, behind the scenes footage and hundreds of corn photos. Že tam je 100 fotek kornů, co si děláte srandu, než já ty fotky všechny překlikám. To bude trvat extrémně dlouho. Tak, si tam vrátíme, tak. A tady je CD, už samotné, kde jsou... Je 13 písniček a potom ještě jeden bonus track, takže dohromady je jich 14. CDčko vypadá úplně úchvatně, dámy a pánové. Podívejte se na to. Tohleto. Jako, jo, to je úplně nádherný design. Já jsem za to strašně moc rád. Mně se to strašně líbí prostě. Tak. Takže to jdeme poklidit. Tam bylo tohleto. Tak, tam byl plakát, tak tohleto, a teďka, jako poslední, tam bylo tohleto, čímž to takhle zabalíme, a máme tu Korn Untitled, tohle CDčko jsem strašně dlouho hledal, nemohl jsem ho nikde najít, pak se stalo, a jsem ho našel. Tady v České republice. A vy můžete dolů komentářů typovat, kde jsem ho našel a který komentář bude správný, tak ho označím srdíčkem. A kdo to napíše první, tak ho označím srdíčkem. A potom komentáře zablokuju, aby už to nikdo nemohl obsat. A nebo vlastně nemusím, prostě ten, kdo to napíše jako první, dostane srdíčko a ostatní nedostanou nic. Takže Korn Untitled. Kde jsem to sehnal, můžete napsat tu do komentářů. Kdo to napíše jako první, dostane ode mě srdíčko. To by bylo unboxing tohle CDčka. Mně se to strašně líbí, jsem za to strašně rád. Já si jdu pustit to týdíčko, lidi. Mějte se krásně. Zatím. Čau.